významná byla pro Lužice první březnová sobota. Místní Sokolovna totiž hostila první ročník reprezentačního plesu obce. Z důvody, které pořadatelé vedli k založení nové tradice, nás seznámil starosta Tomáš Klásek. Ty důvody jsou skutečně tři. První, chtěli jsme to zkusit. Vím, že tady v okolí obce mají své plesy, tak jsme to chtěli zkusit. Tady byl dlouhodobě ples sportovců, který v posledních letech se už neorganizuje, tak jsme říkali, zkusíme to hrát obecním plesem a myslím si, že ta účast je taková odpovídající, jakou jsme očekávali, takže byl to pokus, který si myslím, že se podařil. Druhým důvodem, proč jsme to chtěli udělat tento ples, je ten, že letos si obec připomíná 770 let od první písemné zmínky a máme na celý rok naplánovanou sérii akcí, které vlastně budou připomínat toto výročí a tím plesem víceméně tyto oslavy nebo připomenutí toho výročí zahajujeme. Takže to byl druhý důvod. A poslední, třetí důvod byl ten, že se chystáme na komplexní rekonstrukci Sokolovny a vlastně bereme to, tento ples jako rozloučení s touto Sokolovnou v tomto stavu a chceme uspořádat druhý ples v příštím roce už v nové, voňavé, vybílené Sokolovně. A jak dlouho ta rekonstrukce bude trvat? Rekonstrukce musí skončit do konce kalendářního roku 2020, tak jsou nastaveny podmínky dotací, takže počítáme nějakých 9 měsíců od nějakého dubna do konce roku. Na plese zahrály rovnou dvě kapely, a to dechová hudba Lužičané a hudební duo Jerry Band. I když máš spoustu chyb, tak já ti rozumím. A slabší stránky tvé moc nevytýkám. Vystoupili tady děti z All-Stars týmu Lužic, což je gymnastický a kulturistický oddíl, řekněme, v Lužicích, který má svoji tradici, má své výsledky. A pozvali jsme ještě taneční studio Black and White z Horonína, kteří vystoupí s nějakou moderní country a jeden z vrcholů večera bude kankán v podání toho tanečního studia. Jak už zmínil starosta Tomáš Klásek, program zahájili děti z místního All-Stars fitness týmu. Vystoupení bylo jako vždy dechberoucí přehlídkou jejich šikovnosti. Chodím 4 roky do fitness. A co tě na tom nejvíc baví? Skákat vzduchem. A já se zeptám tebe, vy často vystupujete na plesech, býváš před těma vystoupeníma nervózní? Trošku. A řekneš nám, co jsi dneska připravila, jaké vystoupení? Připravila jsem si, měla jsem hromadnou sestavu pavouky a potom ještě jsem byla surfařka. Chodím do fitness 3 roky. A ty jsi v týmu jediný kluk? Jo. A jak se cítíš, nebo co tě na tom baví? No, já to dělám pro hokej a baví mě taky lítat vzduchem. Máte úplně super kostýmy, to si můžete nějak vybírat, nebo vám radí paní trenérka? My si můžeme vybrat podle toho, co máme za téma sestavy. A tu choreografii si nějak pomáháte připravovat, nebo kdo má hlavní slovo? Choreografii jezdíme do Brna a dělá nám ji paní učitelka Fischerová. Byla jsi nervózní před vystoupením, nebo je to úplně v pohodě, nemáš trém? Já jsem nervózní. A jsi spokojená s tím, jak to tady dneska dopadlo? Jo. A já se zeptám tebe na tvoje nejoblíbenější vystoupení. Tak asi tady a tady v Lužicích asi. A jaká choreografie tě nejvíc baví? Sexy ženy. Hosté se mohli těšit jak na bohatou tombolu, tak na občerstvení. O to se postarali místní vinaři ve spolupráci s Koláčkovou četou. Bylo zkrátka znát, že pořadatelé chtěli zajistit vše potřebné k tomu, aby si všichni přítomní mohli užít přátelského setkání. Tombola je bohatá, myslím si, že o tom svědčí i zájem o lístky, takže já myslím, že to je tradičně v Lužicích, že ta tombola je bohatá, sponzoři byli velkorysí v řadě případů, takže myslím, že tombola je velice pěkná, lidi jsou tady, čekají na tombolu, takže doufám, že bude spokojenost.